Příjemné sledování tohoto pořadu vám přeje společnost Pyre. Dále pak společnost Chlazení Novák. Zdravím všechny příznivce motorismu a rallycrossu zvlášť. Po závodu v Sedlčanech si jezdci dali dostaveníčko v Sosnové u České Lípy. Tuto trať nelze dlouho představovat. Právě zde se po několik let rozhodovalo o tom, kdo bude mistr Evropy. Závodili zde Sverre Isaksen, Tanner Faust, Kenneth Hansen, Martin Schanke a mnoho dalších. V poslední době se odsud rallycross vytratil, což je obrovská škoda. Kromě rallycross cupu, ten se zde jezdí už několik let. Zašli jsme za otcem tohoto cupu Danielem Křížem, aby nám řekl několik novinek. Tak my v rámci Rallycross Cupu nabízíme vlastně divizi Škoda Juniorka. Postavili jsme vlastně 4 sériový Felicie. Je možnost si je půjčit úplně kdokoliv může přijít. V podstatě stačí napsat na rallycross.cup@email.cz nebo případně zavolat na ty telefonní kontakty, které jsou na webu rallycrosscup.cz. A v podstatě člověk nepotřebuje žádný jezdecký zkušenosti, nepotřebuje licenci. Stačí jenom přijet na závod. My mu zajistíme úplně celý servis, včetně nějaký instruktáže a i klidně v oblečení. Takže opravdu, jak říkám, člověk nemusí vůbec mít žádné zkušenosti s motorsportem. A myslím si, že to je cesta, jak přitáhnout nový jezdce do toho rallycross cupu a případně i do vyšších tříd. Už se to nějak chytlo, kolik třeba dneska lidí toho využilo a co se stane, když to někde rozstřelím? Tak když to úplně rozbijete, tak samozřejmě jsou tam, máme nějaký ceník těch náhradních dílů. Snažíme se, aby i na to, myslet i na tyhle ty věci, když to člověk poškodí, tak vlastně aby ho to nestálo tolik. To znamená, jedeme Feliciema, nejsou ty věci tak drahý, snažíme se jet hodně po bazarových věcech, takže opravdu je to udělané tak, aby to bylo v jedné barvě, takže se to stříkne do bílá a ta felda je v podstatě zase zdravá. Využil to teda dneska třeba někdo? Jo, máme rozpůjčovaný v podstatě dneska úplně všechny ty Felicie, jsou celkem 4, takže super. A jsme rádi, že takhle je o to zájem a není to pro nás žádný biznis, je to prostě o to přitáhnout nový jezdce do toho rallycross cupu. Pojďme na start finále divize Škoda Cup a RX Cup Junior. Nejlepší reakci měl Lukáš Novák, ale Lukáš Krotil využil vnitřní pozice a zabydlel se na vedoucím místě. Celkem jednoduchá a především levná divize byla v Sosnové hezky obsazena. Již v minulosti se podobný kap také s Feliciemi jezdil a závodil v něm například Roman Častoral či soutěžák Václav Pech. Tato divize je opravdu správný krok, jak najít nové jezdce do tak krásného sportu, jakým rallycross je. Pokud máte doma starou Felicii a nevíte, co s ní, nechte si do ní vyvařit ochranný rám, dejte tomu válečné zbarvení a můžete vyrazit. Jak sami vidíte, o hezké momenty není nouze. Tady v Sosnové závod ovládl Lukáš Krotil před Lukášem Novákem a třetí byl Václav Karnold. Zde jsou 3 nejlepší nastupních vítězů. Jsme u historiků nad 1600 kubíků. Zde startuje velmi pestrá směsice vozů. V Sosnové zářil Václav Haloun s trojkovým golfem. S velmi exotickým vozem startoval také vítěz ze Sedlčan Jan Přibáň. A na startu pochopitelně nemohl chybět rocker Tomáš Zajíc s eskortem. Václav Haloun si v Sosnové po bezchybné jízdě dojel pro vítězství. Před Tomášem Zajícem a Janem Přibáněm. Právě se díváme do tváře 3 nejlepších. Václav Haloun, Tomáš Zajíc a Jan Přibáň. Jsme u enkových 14 stovek. Na startu nemohl chybět Libor Teješ, ale představte si, že se do druhého týmového vozu posadila Liborova maminka Kristýna. Je to takový zvláštní, když vidím, že vedle mě startuje, vždycky odmala, mě většinou fotila, fandila, a teď když vidím vedle mě na startu, tak to je hezký pocit. Jak hodnotíš mamky výkon? Na to, že jde poprvé, to není vůbec špatný. A jak se daří tobě, jak se ti líbí trasa, jak ti to dneska jde? Mně se daří dobře. První lyžičku to jsem byl druhej a druhou lyžičku to jsem byl zase první, takže myslím si, že na to finále se můžeme dostat. No. A jak je na to mamina? Mamka, ta je, jelikož 2 nedojeli, tak ta je teď 10. Velký Téšův soupeř Martin Reichmann se těší na společné souboje. No tak Bíba je docela zabiják, já si myslím, že se určitě budeme spolu hodně snažit závodit. Jak se vám dneska jezdí, co říkáte na trať a jaký jste zatím podal výkon? No já jsem jakoby, s tratí jsem spokojený, s autem jsem spokojený, já myslím si, že to takhle půjde i doufám další 2 rozjíždky.
pojďme na finále. Nejlepší start měl Lukáš Podrázký s černou Felicií. Takto si za volantem svého Lupa počínal Libor Tejež. Toto malé autíčko, jak sami vidíte, celkem upaluje a Tejež jede velmi hezky a působí klidným dojmem. Do čela se však dostal Martin Reichmann před Petrem Podrázkým a Liborem Tejšem. Reichmann si v tomto finále jel to svoje a nedovolil jakýkoliv útok svých soupeřů. Bývalý autokrosař a mistr republiky v Racer Buggy Libor Tejš si nevedl vůbec špatně. Na Martina Reichmanna a Petra Podrázkého však neměl. Vítězí Reichmann před Podrázkým a třetí je Tejež. Zde jsou tři nejlepší nastupních vítězů. Jsme u divize enkových vozů nad 1600 kubíků. Nejlépe odstartoval Petr Crhák s Peugeotem 206. V této divize se představilo pouze pět jezdců, kteří si však nedarovali ani milimetr tratě. Petr Crhák na vedoucí pozici přivádí jezdce do dalšího kola. Velmi hezky a dravě jede Tomáš Reichmann s Fiestou. Třetí je zatím Robert Klasna s Fiatem Punto. Petr Crhák nakonec zvítězil před Robertem Klasnou a Tomášem Reichmannem. Před námi jsou speciály s obsahem 1400 kubíků. Nejlepší reakci na světla měl Martin Pinkas se Suzuki Swift a šel do čela. V této divize se představilo celkem 8 jezdců. Martin Pinkas v úvodu finále tedy vedl. Za jeho záda se zařadili Ladislav Brumlich, bývalý mechanik Václava Fejfara a Jiří Černý s Peugeotem 106. Martin Pinkas si vytvořil mírný náskok a hlídal si vedoucí pozici. Ladislav Brumlich závodil dříve v autokrosu, ale i na asfaltu si nevede špatně. Pinkas, Brumlich a Černý. Pořadí se nemění. Martin Pinkas vyhrál první závod v Sedlčanech a chce vítězství zopakovat. A to se mu daří. Vítězí Pinkas před Brumlichem a Černým. Zde jsou tři nejlepší. Toto už je divize enkových 1600. Zamířili jsme za Petrem Svobodou, kterému se v Sosnové oproti Sedlčanům celkem dařilo. Určitě oproti Sedlčanům to je lepší, už jsem se trošku naučil s tím autem jakoby zžívat a je to dost rychlejší, o dost rychlejší než ty Sedlčany, ale vyhovuje mi to a baví mě to. Jak zatím hodnotíte svůj výkon? Myslím si, že ještě hodně co se učit, ale myslím si, že dobrý. První řada finále. Svoboda, Slaba a Čermák. Mezi těmito třemi se rozhodne o vítězi. V této divizi do Sosnové dorazilo celkem 12 jezdců a celkem 6 různých značek automobilů. Ve vedení je Čermák před Slabou a Svobodou. Dále pak Jan Konopka a jen pomalu jede Josef Bouček, kterého předjíždí Michal Šifter. Luboš Slaba jede na druhé pozici. Ve vedení je stále Čermák s Hondou Civic. Jiří Čermák si jede pro vítězství. Druhý je Luboš Slaba a třetí Petr Svoboda. Jsme u divize speciálu s obsahem 1600 kubíků. My navštívili Karla Škvareninu. Jak se mu jede? S Sosnovou jsem spokojený, jsem tady po třetí. Chtěl jsem jet i ten první závod, ale bohužel při testech klekla převodovka a nestačili jsme to do těch Sedlčanů dělat. Takže teď už snad pojedu všechny závody. Jaké jsou vaše letošní plány? Je ten Rally Cross Cup a možná nějaký autokros. To ještě uvidím. Ve finálové jízdě nejlépe odstartoval Karel Škvarenina. Za jeho záda se zařadil Tomáš Buda s výkonným a lehkým trabantem.
Tyto dva jezdci předváděli krásný sport. Buda to zkoušel zleva, zprava, ale recept na Felici Karla Škvareniny nemohl najít. Buda v loni skončil na celkově druhé pozici. Letos vyrazil i do českého mistrovství a nevede si špatně. Nakonec na Škvareninu recept našel a dokázal toto finále ovládnout. Druhý skončil Škvarenina a třetí Stanislav Šimek starší. Zde jsou tři nejlepší divize speciálu s obsahem 1600 kubíků. Sledujeme Jiřího Kazila, před námi je tedy divize speciálu nad 1600 kubíků. Sosnový se jde zatím dobře, ale je to tady trošku jiná, to auto tady se chová malinko jinak, tak jsme v první rozdíčce něco zkoušeli, máme i nový tlumiče, tak jsme se s ním učili to nějak nastavit, tak teď uvidíme, teď už je to lepší, ještě uvidíme třetí rozdíčku. Kromě tlumičů proběhly nějaké další změny na autě? Ne, žádný změny, jenom se učíme štelovat tlumiče, má to takové štelovacích míst, že jsme v tom docela zamotaní. První řada ve finále. Kazil vokřál Pinkas. Byl to třetí jmenovaný, kdo nejlépe odstartoval. Jiří Kazil se však ujal vedení. Z kraje finále na Kazila tlačil Zbyněk Nováček. Jiří Kazil si vybudoval hezký náskok na Voxála, na kterého zle dotíral Pinkas. Dále byl Šplíchal, Nováček, Vondrášek a Ladislav Obergrýs. Jiří Kazil nedal v tomto finále nikomu šanci a zaslouženě zvítězil. Druhý dojel Pavel Vokřál a třetí Radek Pinkas. Do Sosnové zavítal Luboš Kužel s krásnou Audi. Před námi je divize 4x4. Je to super, trať úplně maximálně perfektní, jezdí se nám taky dobře, akorát s tím naším autem to je autocross a tak až úplně to není tak přesný, jak by to mělo být na ten rallycross. Proč jste vyrazil právě sem a ne třeba do Poříčí? Tady jsem proto a v Poříčí ne, protože odjíždím na dovolenou v pondělí brzo ráno a vrátil bych se pozdě z Poříčí. A tak jeden závod můžeme vlastně vynechat v tom autokrosu, tak to bude tenhle poříčskej. Ve finále jako raketa vystartoval Luboš Kužel z druhé řady. Vedení si pohlídal Lukáš Marek, následovali Luboš Kužel a Miloš Feigl. A Kužel je ve vedení, ale přichází kontakt s Markem, no to je divočina. Luboš Kužel odstupuje. Lukáš Marek jede na vedoucí pozici. Toto finále nakonec pilot šedého Golfu ovládl před Milošem Feiglem a Tomášem Morávkem. Těmito záběry se s vámi loučí Tomáš Němec a zase někdy u Rallycross Cupu nashledanou. Příjemné sledování tohoto pořadu vám přeje společnost Pyre. Dále pak společnost Chlazení Novák.